doma v karanténě, jistě píchlej na anténě. S osmecem nebudeš dýmat, zapni PC, pojď se dívat. Osmec online tady je, každý nás teď sleduje. Ahoj, a teď si dáme český jazyk. Dnes budeme číst. Každou větu si pozorně přečtěte a vyberte obrázek, který k větě patří. Čtení jsme si procvičili a těšíme se příště.